Čau lidi, vítám vás u z toho videa, tohle z toho je, tohle, je tohle z toho nopičil nebo nopytol, něco z toho, prostě asi obojí v jednom. Momentálně poslední dobou jako čím trávím jako čas je, že chodím po baráku, dám tohle jakoby. Což je hodně ready, pičo. To je, vole, to mi fest baví, protože prostě mi to baví, vole. A jestli s tím máš pičo problém, tak máš s tím pičo problém, vole. a já mám jojo. -jo. <laughs> Takže běž do píče, mám jo jo. no je no, jsem si za dvojku, ty vole, za dvojku. No prostě jsem si koupil boty. A jako bych chci vám je ukázat, protože prostě mám boty, prostě nový boty, vole, jsem za ně rád. A hledal, jsou mega zajímavý právě. Jsou to jenom boty, vole, OK, furt ale prostě jdu teďka materiální věc, vole, proč ne, vole, o to je internet, vole, tam se vyskytují různé věci, třeba jak Nopy dělá píčoviny, takže vole, Těla, <koh> to je ready. To co si myslíte o českým solíku, můžete mi napsat, já si o tom myslím asi jedna věta, běž do píči. Takže tak, takhle to bych to uzavřel úplně, kompletně, transparentně, mám tady bordel, sakly, píčoviny, nevadí. Prostě takhle bych to uzavřel, nechal bych to ležet, nechal bych to být, nezvedal bych to, flusnul bych na to, stačí. Ale mám tady tyhle z ty skurvený danky, kámo, protože danky jsou za mě jakoby hodně v popíče, boty. A hovno, a co není popíči? Kámo. Tohle, tohle je problém pro mě, protože já chodím a já nějak vole, víš, úplně sekám tu podrážku tady vzadu. A stává se mi tady vole, že tady mám úplně vš, normálně křivku kam do píči, víš co to jde. Je to prostě vykrojený ta bota potom. Takže vole, to nemám rád. Ale děje se mi to, takže asi neumím chodit, můžete mi napsat do komentů, jestli neumím chodit. Když tak se můžem pak v druhém videu kokonu na tutoriál jak chodit. <laughs> víš co, <laughs> Můžu se naučím chodit, bracho. Jak naučit se chodit do píči, No nic vole, já jsem úplně v píčníka, takže já to prostě tohle to video je divný. Ale asi jsem chtěl něco natočit, no tak jsem to natočil, vítejte v klubu, vole. Takhle tady funguje natáčení s nopem, prostě něco natočím. Já mám hovno na podrážce, to je jedno. Fuj, já jsem pras. Prostr... to <těk> je jedno. Je to bato. By the way, ty boty ty fakt hez... tady. tady. <těk> ta bota je fakt hezká, protože, když se kouknete, tak tady mám, vole, jako leskrasa jednak, OK, ale, vole, ono to asi nejde vidět na světle, ale tohle to není bílá, to je taková zelená, vypadá tak fosforová, ale ono to nesvítí, jakoby, no. Ale zase ve tmě to vypadá zase jinak ta barva, ty vole, zajímavý. Jsou to teda All-Stary NBA, vole, boty na basket prostě. A vole, jsem spokojený, že je mám, líbí se mi. Redoš, vole, Redy. Pěkná bota, jako musím uznat, že bota pěkná, jako neříkám nic. A chyť, se mi je za dvojku, kámo, podle mě za dvojku hodně dobrý deal. Jestli by, vole, no ty vole, to bych chtěl homera, to rozumí botům, do píči, homer. Čo? Dobrý deal za dvojku nebo ne? Dejte mi vědět. Protože tady hovno nemám, ne, ne, nemám. A to je bez tak jenom bláto, to nebude hovno. Takže je pravda, že... No to je Jako je pravda, že psi nám minu... minujou tady zahradu, to je pravda. Docela jedou bomby, no. Miny, píčo, tady sázejí, vole, jak No, uh, šel jsem, vole, si lehnout, takže teďka dotočí vám to video právě, který jste viděli jakoby před chvilkou. Mm, byl jsem hodně vyhulený, ani jsem pomalu nevěděl, co mluvím, což bylo hodně v píči a právě bych chtěl teďka rozvinout téma. Nejdřív si dáme LSD, jako by téma, nedáme si ho teď. <laughs> chci říct, že nikoho nenabádám ničemu, chci říct, že nedělám, že to podporu, neříkám ničemu, nekecám nikomu, co má dělat. Máte svobodnou vůli, vole, tak mějte svobodnou vůli, dělejte, co chcete dělat a neposlouchejte věci na internetu, protože občas kouknu kolem a některý lidi jsou posedlí, píčo normálně tím a v píči chci říct, že jsem prostě to chtěl vyzkoušet, tak jsem to vyzkoušel. Možná to ještě vyzkouším někdy. <laughs> <laughs> whatever, whatever, fuck that, fuck that. Moje zkušenosti, řeknu vám asi takový dvě jakoby nejzákladnější, nebo nejzásadnější pro mě. Asi ta první je, že jsem jakoby na bad, bad stavu hodně. Uh, ovlivnil ten stav to, že jsem byl mezi lidmi, který jsem jakoby viděl po, a, po druhý víc co, jakoby fakt bušit. Znal jsem tam jenom jednoho kámoše, ok. Byli jsme u ohniště, vole, a bylo večer a už jsem měl ten pík. Asi jako by všichni známe, vole, podle mě, nebo všichni ne. <laughs> prostě... Čovina, no, vole. Jak bych to popsal, ty jo? začátku to bylo tak, že jsem měl pocit, že jsem šel, spadl jsem do vody a normálně jsem se začal topit. Ale realita byla taková, že jsem jenom ležel a měl jsem zavřený oči a pak mi došlo, že všechno je propojený. Pak jsem ležel na zemi, viděl jsem nad sebou asi čtyři obry, který na mě koukají. V podstatě ty vole jsem jako měl pocit, že jsem sám na ostrově u ohniště. A že to je celá realita. Ne pak, ale z začátku, ještě po těch stavech jsem měl to, že jsem se koukal na lidi okolo a oni v podstatě jako kdyby na mě šahali. Ale měli statik ruky, měli, ruce v klidu, ale jak kdyby z těch jejich těl na mě šahaly ruce a normálně takhle jakoby výžděly ruce z těch těl, což bylo mega divný. Oni mi to už říkali, že to je právě výměna toho vědomí s tou realitou, že zajímavý vole, takže zajímavý. To byl bed trip. Když byl ten bed trip, tak jsem normálně viděl jak strom, je takhle strom, že jo, a ten strom jako kdyby takhle úplně jak kdyby tam byl úplně v pozadí stromu úplně barvičky a ten strom takhle úplně se měnil, úplně by se protahoval, byl to hustý. Ale vole, nedoporučuju, každý mozek je jiný, musíš si něco o tom zjistit, nesmíš být, víš co, musíš chytve, ne blbě, musíš mít chytrý, prostě lidi okolo sebe, který tomu rozumí, který tě nenechají ve sračách, který tě hlavně neovlivňují, protože na tripu si lehce ovlivnitelný, jsme se o tom bavili teďka pak je good trip, který jsem měl, to jsem byl, byl hezky, venku hezky, sluníčko, cítil jsem takový ten klasický jakoby začátek, když si to dá, že máš něco v sobě, OK. To pak jsem byl takový hodně roztěkaný, takový nevinný hrozně moc, to je dětská mysl hrozně, miminko jsem se cítil, to jsem si uvědomil hodně věcí, zavřel jsem v oči, a měl jsem pocit, jak kdyby nade mnou lítal anděl. No cap, měl jsem na pocit, kdyby nade mnou lítal anděl, máš zavřený oči a tvoje oči dělají jakoby tohle, v podstatě, že cítíš, že vole mrkáš, jako kdyby, když máš zavřený oči, tak to jsem vnímal jako andělík fídla. Takhle bych popsal to, co svůj zážitek, asi nic víc, až na to, že jsem měl pocit, že jsem mrtvej, že jsem prostě umřel, tak pohodě. <laughs> asi v klidu, no. Hodně, <laughs> Pak jsem tam prostě běhal, vole, lítal, křičel jsem, zakřičel jsem přece, jel asi ve tři ráno, ale v pohodě. Pak vám řeknu ještě jeden příběh, který se mi stal a vole je to megatrapný, ale jako zpětně se si to aspoň můžu udělat pro To o, tom, že jsme byli prostě, já jsem se opil, byl jsem braníka, jsme s kamarádama a byli tam další luxusní týpci a luxusní týpci, já a dva kámoši jsme šli do baru. To je v pohodě, akorát já byl úplně na mrtku už, protože já jsem zahrál frajera a jak jsem sem braníká vole, takže jsem byl úplně na sračku, úplně na sračku. A my jsme šli do toho baru, Boom, drinky, kámo. Já jsem to vypil jak nebyl, rychle, vůbec jsem si to neuvědomil, ještě předtím jsem měl mekač, takže hranolky. No a co se nestalo? Byly tam záchody, byly tam dámský a pánský. Pánský byl plný, protože tam byl jenom jeden záchod, nevím koho napadlo dát do baru jeden záchod. To absolutně nechápu, to chci vysvětlení. A pak tam byli dámský, že jo? No, ale zrovna když jsem šel Blade, tak byla před těma pánskýma fronta, kde byl, takže jsem šel na dámský, totálně jsem to tam zeblil, úplně totálně to pěkně nechutný, nejsem na to hrdý vole, ani to nemá být vtipný, ani to, nic to nemá být vlastně. No pěne není nic, takže si představte, že sledujete nikoho. A je to v podstatě pravda. Užívejte, vole. Zabil jsem tam úplně všechno a když jsem vycházel, kámo, úplně ty píčo, Já jsem vyšel z toho hajzlu a normálně tam čekala ve frontě blondýnka, kámo. Až já, víš co, já jsem z toho vyšel. A ona na mě takhle koukala, kámo. Takhle na mě koukala. A já na ní takhle koukala. A se omlouvám. Totální trapas, kámo. Cítil jsem se jak... Tuhle cítil jsem se jak, kdybych prostě úplně znesvětil něco. Fakt jsem se cítil hrozně. Hrozný to bylo. Hrozný. Takže to je to, ta story. A ještě chci uh, říct, že děkuji všem, kdo mě sledujete. Vážím si toho. A re, e, mám to tak, že reakce vlastně docela teďka poslední dobou chybí, ale furt je nechci dělat skrz toho stejného důvodu, který jsem řekl. Já jsem vole se snažil i něco natáčet, ale už ty reakce by nebyly nikdy stejný. Můžu to 100% říct, že reakce už by nikdy nebyly stejný, protože poslední dobou poslouchám většinou e, mojí, moje věci, které se snažím nějak dělat a poslouchám je a snažím se přijít na to, jak bych kam bych vlastně ten sound chtěl posunout, nebo co bych, jak bych se to chtěl naučit, v podstatě něco takového možná, já nevím. Děkuji, že mě sledujete, vážím si toho, jestli mě nesledujete, tak si taky to vážím. já nevím. A um, tak. Mějte se hlavně hezky, buďte na sebe hodný a uvidíme se třeba u dalšího tohle videa. Uvidíme, jak vás to bude bavit, jak to bude bavit mě. Děkujeme a schle. Čau.